Nazdárek všichni, tady je Epikduo a vítáme vás u další epické hry. Dneska si zahráme Minecraft Survival, který jsem hrál první díl, bohužel se nenatočil, takže jakoby první, co jsme udělali za první díl, no tak je, že tamhle vesnice jsme našli, tady mám zahrádku a udělal jsem si takovéhle miniaturní dům. Bude tady hrát i můj kámoš, ten má tady postel a já mám tady má on dneska nebude hrát bohužel, takže budu hrát jenom já. Doufám, že se vám tato video bude líbit, zanechte like a odběr a asi jdeme na to. Co dneska budeme dělat, ale chtěl bych asi se kouknu, že se takže úplně to tady nebude řovat. Doufám. A natěžíme asi nějaký dřevo, mám málo dřeva, myslím. A možná bychom dneska mohli postavit farmu na zvířata, nebo když se kouknu na mapu, tak vidím tam krávu, asi vidím tam kuřata, vidím tam prasata, takže jako mohli bychom udělat, že asi začneme nějakou ohradou. Tak nevím, jak se to dělá takhle. Je to dobrý. Kdyby jsme to dali čásníka. Znova seklo. Ach jo. Tak chvilku počkejte, prosím. Už chce mi to odseklo, tak možná bychom to dali ještě trošku větší. Chci, aby měli docela místo. Tak akurát je. Ještě jdu udělat tady tohle. Hop. A tady prostřed je. Třeba něco, aby oni za mnou šli, nebo já tady nepěstuju vít. Já mám jednu kost, takže bych mohl vzít semínko a ho vypěstovat. Takže to padají semínka, ne? Tak padni. Jdeme. Hele, tebe potom vezmu. Takže tady dáme semka. Tak, můžeme jít potom potřebovali mrkev, aby jsme aj to prase vzali. Prasata asi úplně nepotřebujeme. Když budeme mít něco jiného, nepotřebujeme mít tady zase všechny druhy zvířat. No pojď. Hej. Hamo. No, pojď. A jdeme tady, tak. Jdeme se asi vyspat teďkon a potom půjdem asi pro tu další krávu, kterou jsem tady někde viděl. Jo, tady ji vidím na mapě. Ta mapa mi docela hodně pomáhá. OK. Si trochu rozbil mikrofon. On rychle opravil. Pojď. Hej. Jsi bugla? Pojď, kravičko.
Můžete určitě dát do komentářů, jak se budou jmenovat, nebo já potom zkusím chytnout name tagy a pojmenujem je. A mám znovu lagy. Počkejte chvilku, dobrý. No tak není to dobrý. Teďko si tady vezmu asi jídlo. Jo, ještě tady tu farmu jsem udělala. Tohle. Berýsky. Dneska se to moc neuděláme, nebo asi to ještě převedem to od sebe. Ještě asi ty slepice převedem a potom ještě asi možno mohli bychom udělat mohli udělat dům pro mého kámoše. Tak, jdem tady. Tady je jedna slepice, kde je ta druhá? Jedna jde za mnou, tady, pojď. Ty mi nezdrhej, ty jdeš taky, No. Kde je ta druhá zase? Pojď sám. Už to skoro máme, asi uděláme dům pro našeho kámoše a na další díl tak asi půjdeme do kejvky a půjdeme získat nějaký iron asi, případně prostě dia, no, když nějaký najdem, což pochybuju, nebo jako takové štěstí nemám úplně. To asi nic nedávám do bera, ale já jsem si říkal, že mám nějaký bordel u sebe. Tím bychom si to mohli nějak ozdobit, třeba. Bychom si to třeba ozdobili takhle, třeba. Nevím. Tady takhle ještě a ten jeden můžeme dát třeba sem. A to nepotřebujeme. To si vezmám, teď to nepotřebuju. A potom asi budeme aj přemísťovat villagery. Chvilku budu mít sklizeň, já se jdu ještě kouknout do té village, že se tam něco nezbylo ještě. To je ohýnek. Mám skoro rozbitý věci. Tady nic. Já jsem to tady už vylútil, ale ještě možná tady něco najdem. Třeba tady tohle. Tak. Hop. A jdem. Se tady už nic nebude a jo, ještě tady asi vezmem. Tak. Napište do komentářů, co bych měl jako postavit v dalším dílu a jakoby
můžu postavit lepší farmu, nebo tady ta mi nebude stačit. Ať si vyberte farmu, tady to vydesignuju nějak, nebo tady tohle nějak vylepším, anebo udělám dům pro mojeho kámoše, takže napište do komentářů, že co mám udělat, prosím. No na další se asi budu nudit. A pejsek. Já už mám jednoho. Počkejte chvilku, asi to já... Tak, jdem. Se to znovu seká. Se těším, když dostanu nový počítač. Tak, ano. Se to víc líbí takhle. OK. Počkejte, já se napiju. Tak asi z tohoto dílu by to bylo asi všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte like a odběr a asi u dalšího Survival nebo Skywars. Čau!